kašlou na lidský práva, jdou za biznesem. Tak jako Číňani jsou pragmatici. Oni prostě dokázali dokonale využít to, co bylo k využití a pak přeskočit. Už tam nesmrdí lepidlo, jak, kdyby byli v továrně na Kanagom. Toto ty evropské automobilky nevěděli, netušili, že někdo trošku jako opisuje, že to může znamenat, že někdo vyšoupne z toho trhu. Pojďme si říct, o čem to je. Jak to dělal Tomáš Baťa, jak to dělal Henry Ford, průmyslář, špionář prvotřídní kvality a, a, jako je to dneska Agenda. Republiku. Ne, bylo to pro republiku jak číňani to dělají taky pro čínskou lidovou. Jo. Bude si to dělat reverzně, jo, že oni opisovali od nich a teď budeme muset opisovat. Teď musíme opisovat my od číňanů. Aha. Ty jsi konzerva a, a, a nemáš na to věk a já jsem konzerva a mám na to věk. Tady je Pavel Štrunc a Mirek Zámečník, hlavní analytik Hrot24. Mirku, vítej. A díky za přivítání. Ahoj. Čínská auta dobývají svět obecně. Čím to je? Uh, úplně jednoduše. Čínský auta uh, se dostaly kvalitativně na tu úroveň, ale ne nákladově, takže ceny nízký, kvalita uh, už velmi dobrá a pokud jde o uh, elektromobily, tak já myslím, že oni udávají směr. Čína je prostě uh, hlavní hlavní trh. V Číně se loně prodalo 6 milionů 100 tisíc elektromobilů, což jako je teda hodně. No a na tomhle příběhu, který trvá zhruba 20 let, jako vyrostly i lídři, vlastně dneska největší výrobce elektromobilů, který předehnal Teslu v loňském čtvrtletí asi o 40 tisíc jednotek. Nicméně půjde dál a já ti řeknu proč. Protože Tesla začíná někde za 30 000 dolarama a BYD, Build Your Dreams, což je ten challenger a vlastně dneska už vítěz, ten začíná na 12 tisících. Takže se bavíme o úplně jiných nákladových relacích a bavíme se taky o úplně jiný velikosti trhu. Tomu BYD jako patří budoucnost a prodává se za mnohem nižší ná, na, násobky, nežli, nežli Tesla, až to lidem dojde. Co se tady odehrává, tak uvidíme docela zajímavý si přepolování toho, kdo bude nejhodnotnější firma. Je to mimochodem už desátá největší automobilka na světě. Vyrobili 3000 jednotek, většina z toho jsou čistý elektriky a část jsou plug-in hybridy. Jo. Vlastně. To je, to je lídr. Tak, k tomu se dostaneme. Ty už si to částečně naznačil. Vlastně bavíme se tady o BYD před 20 lety, Automobilka, která v podstatě začínala, dnes je to zásadní hráč, tak, že překonal Teslu. Už si pár těch faktorů zmínil, ale to hlavní kouzlo tedy je skutečně v těch cenách? Hlavní kouzlo je, že zakladatel té továrny je chemický inženýr a jeho zářná podnikatelská kariéra začala tím, že si všimnul, že jsou strašně drahý lionové baterky do, do mobilů a do foťáků a, a, hodinek, který vyráběl Sony tehdy. Dlouho prej seděl v, v patentové knihovně, No a pak začal vyrábět ty baterky <laughs> tak, že sice Sony hmm. ho soudila, ne, neusoudil a BYD je baterkářská firma, No a hlavní součástka v elektromobilu je baterie a když se sám vyrábíš, jako pozoru hodná věc je. Tesla to má do jistý míry taky, že má strašně velkou výrobní hloubku. Jo, prostě Volkswagen tři čtvrtiny součástek odtát, nakupuje, nakupuje mimo, má externí dodavatele. Pokud jde o ten nejprodávanější model BYD, myslím, že se jmenuje SEAL, tak ten má Uh, In-house součástky z 75%. Jo. Uh, 75% součástek je, je... Čína. sám vě Ne, je sám věc. BVD si dá 75% součástek, které jsou v tom autě obsažené. Takže si vlastně všechno dělá, sám dělá si své baterky. A kolem nich postavil uh, uh, auta a je strašně zajímavý. On koupil. Ta, jako jestli nezdržuju. Jo, ne, vůbec, mě to hrozně zajímá. Víš, že já jsem autičkář, ale jsme oba dva. Ale v roce 2003 oni koupili nějakého bankrotáře e, se spalovákama, jo, prostě s konvenčníma motorama, a on dlouho s mizernýma maržema to byl ztrátový biznis, a pak přešel na ty elektriky a chytil se v posledních pár letech, a teď už všechny zadržení. Uh, protože prostě Čína vůbec v těch elektromobilech, pojďme si říct, o čem to je, jestli to je o těch dotacích, anebo je to o tom, že že jsou tam obrovské aglomerace větší než Česká republika, je jich tam hodně a měli hrozný problémy s so ovzduším. Takže jasně, ta karbonová stopa čínského elektromobilu, protože většina elektřiny vyráběný v Číně je pořád, Uhlí. pořád uhelná, uhelných elektrárnách, ale v těch městech to samozřejmě ten obrovský provoz, jak na, začala růst motorizace, tak to je, to je prostě věc, která zafungovala a jako v, v zemi, která má velkou rozdrobenost a je vlastně venkovská, jo, prostě to spoustu venkovského osídlení, jako máme my a dojezdový vzdálenosti, který spíš prostě jako, to není země, Česko neuděláš zemi zaslíbenou elektromobilitě a teď, když se bavíme o Americe, obrovský země, ano, s tím středozápadem, tak to je úplně vyloučený. Číňani začínali později, hmm. začínali ve velkých městech. Pojďme si říct, že když tam prodávají 6 milionů elektromobilů, tak ono se tam loni prodalo 30 milionů prostě. takže z toho se bavíme o jedné pětině. Je to vysoký podíl, tak na, ale na ta, není to na ta tuzemská čísla nebo evropsky je to jako obdivuhodné. No a teď teď si pojďme říct, s čím to je, že oni, že oni jsou schopní jako být o tolik levnější. Jo? Uh, jsou schopní být o tolik levnější, protože mají celou to šklivý slovo ta vertikála. Jinými slovy, uh, dovážej, uh, dovážej ty karbonáty litia jo, prostě, a dále je zpracovávají až do těch bateriových článků. Tam mají suverénní dominanci na světovém trhu a budou jí mít, protože se nový a nový baterkárny dělají a ten převis mezi tuzemskou poptávkou a jako kapacitou výroby Uh, u baterií uh, bude 30 milionů jednotek do aut. Jo? Jinými slovy, svět si bude muset koupit 30 milionů baterií do automobilů, aby byla vyčerpaná čínská kapacita. Takže jestli někdo tvrdí, že naprosto strategická věc je mít na našem území výrobu bateriových článků do aut, tak je to nesmysl, protože Čína bude mít tak obrovský přetlak. A proč se ty Číny bojíme? No protože to je zajímavý číslo. Hade, jaká je kapacita výroby aut v Číně. Prodalo se 30 milionů. Jako ročně? Jako totál? Co, co jsou schopní vyrobit, kdyby jeli no, na 100? To desítky milionů. 30. Ne, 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 kamaráde. 50 milionů. Takže oni ještě nevyužili oni by veškerou mohli... svoji kapacitu. Ne, oni jeli na 59% loni. Takže trhají rekordy. Přitom Trhaj... jedou na no, 50%. Je Mikroekonomicky, biznisově hmm. je to tak že na tom domácím trhu, jako tam je bratrovražedný boj, tam je 150 fungujících výrobců automobilů, většina z nich jako padne do pár let, jo? ta konsolidace tam už začala a bude nabírat na tempu, ale co je úplně podstatný je, že tak zhruba desítka těch čínských značek, jo? prostě na čele s BYD a tak dále, tak oni mají pozitivní ziskový marže jo? a jedou na 95%. Jo, okay. Jinými slovy, to jsou ty, kteří jsou efektivní, který vyhrají a to Deset značek je furt hodně i na ten miliardový trh. No. Jo, a ty budou, a teď, teď si to pojďme říct, co to znamená. Jo, prostě. Až se to skonsoliduje, tak tohle budou lidi, kteří nám dají jako ale hodně zatopit. Jo, prostě Evropským automobilkám, americkým, japonským, jeho korejským, protože tam ten příběh jo, prostě, toho zvyšování e, efektivnosti ještě zdaleka neskončil. Jo, prostě. A e, pojďme, e, pojďme si říct ještě, ještě pár takových drobností. E, ta e, kompetence v té elektromobilitě je přímý důsledek jako státního rozhodnutí. To mě zajímá právě. Jo. víš jakou, jakou roli v tom hraje Čína jako stát, e, e, její vláda a když se bavíme o ty vertikále, když se bavíme o tom schopnost zajistit ty zdroje, tak e, oni expandují v Africe, v zemích, které ty vzácné kovy mají. Ano. Je to i tím, že oni to je cílená strategie. kašlou na lidský práva, jdou za biznesem. Aby, tak jako Číňani jsou pragmatici, jako, eh, oni sami mají k lidským právům specifické pohledy na svém území, o tom by mohli vyprávět Ujguři. A eh, jako eh, vědomně šli do toho, že ve spalovacích motorech nikdy Němce nebo Japonce neporazejí. Hmm a je tady věc, která, která bude trendová záležitost a to jsou elektromobily a nikdo tam nemá žádnou velkou dominanci, pojďme do toho a pojďme si udělat celý ten dodavatelský řetězec, který začíná tím, že dovezeš ten, ten uhličitan litný, nebo jak se to česky jmenuje správně. Jo? A to znamená, že se musíš zakoupit tam, kde se to lítium těží, takže Jasně. tady máme samozřejmě jako prostě Argentínu, Čile, v Argentině jsou, v Čile nevím, pak mají velký odběrový smlouvy s Austrálií, která je vlastně Austrálie funguje, Austrálie a mám rád, jo, prostě a, můj můj dodavatel, surovin to je Dodavatel, surovin to je surovinový přívěšek Číny, jo, prostě a teď nejenom v Litu, ale ve všem teda. dalším, jo, a přitom jako se nemají úplně rádi, jo, prostě, ale, a, ale existenčně jako z hlediska p, toho je to hmm. prostě takhle rozhozený, no a je to, je to rozhodnutí Kom, kom, přijezdu komunistické strany Číny někdy ze začátku eh, tohle tisíciletí, že to byl jeden z eh, několika těch opravdu top-top strategických oborů. No a když to děláš strategicky, tak to děláš takhle. Jako mimochodem, nic nového pod sluncem. Jak to dělal Tomáš Baťa, blahý paměti. Jak to dělal Henry Ford. Jako eh, Henry Ford měl Jak to dělal obrovský čokoládové to to plantáže komunisti. ve své době v, v Amazonii. Jmenuji se to Fordlandia a zkoušel Brazilce naučit pracovat jako tovární dělníky v Detroitu, což se příliš nepodařilo, ale ta vertikální integrace je něco, co ty Číňani velmi zdařile reinterpretovali to, co už tady jednou zrovna v automotiv bylo a to byl Ford. Řekni, ale nevyklidili my jsme to bitevní pole sami? My jsme jo. Je tam pár věcí, víš, jako jednak naše rozhodnutí, řekněme, snížení CO2, a pak společné podniky v Číně, kdy ty největší evropské značky, aby mohli ten čínský trh nějakým způsobem museli se s nima spojit. Protože Čína je pro Volkswagen za loňský rok, tam prodali přes 3 miliony aut jo, a přestali jim klesat tržní podíl, což je strašně důležitý. No. Pro Volkswagen je to suverénně největší trh. Mimochodem Škodovka tam v prodávala v Číně, hadej kolik byl jejich prodejní rekord. 2018 to bylo. typnou Fakt vysoké číslo. 8 milionů? Ne, ne Škodovek se prodalo v Číně. 350 tisíc. A víš, no. kolik se prodalo Loni? 22 tisíc. No tak to je jako masivní drop teda. Ano. A teď ta hrůza je samozřejmě, že by zopakoval podobný drop uh, u těch mainstreamových značek. Oni mají velkou, mají velkou úctu vůči prémiovým německým značkám. A to mě zajímá. Co, a... co, co to je, že, ty, že číňani najednou začli preferovat svoje značky? Je v tom cena? Nebo je v tom nějaká národní hrdost? Ano. Nebo Mercedes už nic neznamená? Ne, ne, ne. ne. Tak jako když máš spalovací motor, tak jako ty německé prémiovky jako pořád jsou top, top, top a no. ty číňani to velice dobře vědějí a taky to kupujou. Hmm. A taky je to prostě největší profit pool jako pro všechny německé prémiový výrobky. Kam se podíváš? všude je prostě Čína velmi významný zdroj uh, hospodářského výsledku a je to třetina prodeje Volkswagenu celosvětově třeba. Jo? No ale ten příběh Škodovky je mrazivý, on není by Mitsubishi vyklidilo trh, Renault vyklidil trh, já myslím, no. že Peugeot je blízko, protože, jak jsem říkal, že jsou vytížený jenom z 59%, Pavle, tak všechny ty, čemu oni říkají transplanty, o jinými slovy joint venture, který vyrábějí od Hyundai přes, přes Toyoty, Volkswageny, ty Škodovky a, a samozřejmě i, i, i vozy prémiových značek, ale třeba Bujke tam z nějakého důvodu docela populární značka, tak tyhle ty, tyhle ty joint venture podniky se západními nebo kore, korejskými, japonskými a automobilkami měly vytížení menší než 50%. A jako při 50% vytížení jako krvácíš a jednou to zavřeš. Jo? Ta Škodovka není ve vlastní fabrice, ale Volkswagen tu fabriku, kde se vyráběla mimo jiné fáby a zavřel. Jo, no, to protože to... na, čínském trhu už zavřel svou první továrnu, kterou má s nějakým tím sajcem, nebo jak, jak se jmenují ty jejich partneři, a on má dva. Tomu rozumím, Volkswagen. ale zkusme vysvětlit, jak je možné, a ty jsi mluvil o těch stovkách značek, které teď jsou na čínském trhu, nějaká přežije, nějaká... A to je ne, jako Amerika jak je, přes jak 120 Jasně, jako to už taky jako neexistuje vlastně, že jo, a, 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 tam jich byly, stovky, a byly, jich jako, byly jich jako stovky, ale řekněme, mi, jak je možný, že e, došlo k takové expanzi. Určitě se opřeli teda, jestli tomu rozumím správně, o režim, o vládu, o nějakou podporu, pak se opřeli o ty zahraniční výrobce. Není no, to tak, že prostě to, jako to skopírovali, konfucius, uh, nevymyšlím nic uh, lepšího, no, novýho, no, vezmu a... to, co je, vylepším to. No. A víš, že továrna jako ve, ve Zlíně Baťová je dělaná v amerických mírách, jo? protože to vzali i s výkresem. A... Inches a... Jasně, Aha. jasně. tam dokonce se udej, cihlna, v Cihelna, v, Otrokovicích, nebo kde jako musela dělat cihly jako v, v Inčích, palcích teda, protože prostě dostal zadarmo dokumentaci hmm. na fabriku a Tomáš Baťa se nechal najmout jako v amerických obuvních továrnách i se svým jako klíčovým personálem a ty se dali do noční údržby strojů v těch továrnách a co myslíš, že dělali? Oni je rozmontrovávali a děla, pořizovali si výkresy, takže jako Opisovali. jasně. Jo, no, prostě průmysl a špionář prvotřídní kvality a, a jako je ale to pro dneska legenda. Republiku. Ne, bylo to pro republiku, tak Číňani to dělají taky pro čínskou lidovou. Že? Prostě to e, jako hele, ne, ale, dějiny, pro... dějiny, ekonomický jsou strašně barevný a, a náš největší hýrou dělal tohle ve Spojených státech, jo? aby jsme to věděli. Jo? Jasně, jako si čistý vína, ale řekni mi, když říká, že a je to tak, historie se vždycky opakuje, nebo různé faktory se opakují. Toto ti zahraniční, nebo toto ty evropské automobilky nevěděli, netušili, že někdo trošku jako opisuje, že to může znamenat, že někdo vyšoupne z toho trhu? Hele, tohle je vynikající otázka. Jo? Opravdu zajímavá otázka je, že máš Teslu, začnou se ti rodit výrobci těch elektromobilů v Číně, a jak to, že to někdo nezachytí? Jo, prostě jak to, že tam působí všichni, všichni velký hráči tam se a nikdo prostě neskouší. protože první věc, kterou by si udělal, když ti hrozí konkurence, tak jako najmeš sto Číňanů a odvezeš je buď do Evropy, nebo si tam uděláš výzkumný středisko a řekneš jako, jako jasně, já jsem sice Volkswagen, ale budu tady vyrábět jako v, v Číně auta, to udělá už dneska, ale budou je vymýšlet Číňani, protože evidentně neumíme kraknout to, co oni umějí, protože prostě je tam to propojení s, s tím světem internetu a s mobilama a výpočetní technikou, to jako evidentně jsou schopní to spojení dělat líp, než no. rozhodně než Evropaní. No v těch no. dnešních autech, v těch elektrozvlášť, hodně rozhoduje nějaký funkční palubní systém, což je software. No. Oni umí líp software než my. No třeba. určitě, no tak se podívej na tu příhodu s tím kariat, prostě, který tohle měl dělat jako in-house pro, celý koncern Volkswagen, jo. prostě to je tragédie. Já nevím, a... nejsem fanoušek těch těkovéch, tak jako oni to úplně ničí vlastně. No jo? já už vůbec, jo. Taky Starý začín... dobrý tlačítko z kovu prostě, <laughs> Začínáš tím, že vypneš, <laughs> No pokud můžu, když se tam někde v tom menu no. musím prohrabat, abych vypnul všechny ty asistenty. Jako, no, tak komu tím prospět? Ty seš konzerva a, a nemáš na to věk já jsem konzerva a mám na to věk. Nicméně prostě oni to předehnali a, a, a hrozně zajímavý je, že, a, že to vypadá, že to vyhrajou i na tou Teslou. A, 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 jako bude to vidět a to přitom nebylo nic konzervativního. Ten to začal jako prostě přesně, protože konec konců jako máme tady Apple, Jo. Ano. No, a máme tady e, e, Xiaomi, a prostě Xiaomi jde do aut. Jo. Nebude si je nechat dělat, ale vymyslí si je samo, vydesignuje si je samo, tu elektriku a software si asi udělá taky samo a bude to vyrábět státní automobilka. Jo. Prostě, takže e, tohle jsou. Je, Apple prostě dlouho ne... se uvažovalo o tom, že půjdete do, uh -huh, do, do out, aut, Jo a všichni byli strašně, jako se dívali e, s nedůvěrou na to, protože ten. M, Uh... jako Elon v, Tesla Tesle pálil peníze cizích lidí, prostě akcionářů, který, kteří mu ten na to dávali prachy, on byl strašně dlouho hrozně ztrátový. Teď už není, má naopak velmi dobrý produkční marže, ale ty mu půjdou dolů, protože ten BYD, a teď je tam spousta výrobců, jako oni ty, ty elektromobily dělají úžasně krásný. Nabrali si nejlepší evropský designéry. Ne, je to hezký. Jako, už to umě dělat, materiály už tam nesmrdí lepidlo, jak, jak kdyby byly v továrně na Kanagom, jo, prostě už to je fakt velmi dobře udělaný a hlavně udělali to, co se vždycky říká, že je největší problém těch existujících výrobců, jak reagují na velkou technologickou změnu. Jo? Prostě, protože to je to dilema. Já ještě nechci zahazovat to, v čem jsem byl dobrý a furt jako přemítáš a nakonec ti ten vlak ujede a tyhle ty nemají, nemají žádný jiný starosti, no tak seš baterkář a postavíš kolem toho auto. To je úplně jiná filozofie a Elon Musk měl tohle to samý a je zajímavý. On má čínský náklady, Protože největší jeho fabrika je v Šanghaji. Uh, dovolili mu jako prvnímu a dlouho jedinému, aby to byla jeho stoprocentní fabrika, Volkswagen a všichni ostatní jasné. museli mít joint venture. Vlastně, prostě, Počkej, fakt, jo. Jasné, jako Musk nepotřeboval joint venture. Ne, Maskovi dovolili v roce 17, jako byl první a jediný, komu dovolili, aby měl, protože ho strašně chtěli, protože on tehdy s těma Teslama měl obrovský náskok. A jak jsi to dělal? Že ala Tomáš Baťa, jo, prostě nejdřív u nás hezky vyrábějte mi vám jako uděláme vám pomyšlení, pustíme vás na ten velký trh. No a co se nestalo, jo, prostě spustil to v roce 19, dneska máme rok 24 a BYD vede. Mm -hmm. Takže někdo chodil do jeho fabriky a kopíroval. No, tam Možná. je to třeba jenom, jako, jenom najmout lidi, který... Dělali prostě... v fabrice. Jasně, jasně. Takže najednou vznikne Xiaomi národní podnik. Řízení výroby, je teď abych se neplet, ale myslím, že to je buď kajvanský chaj, nebo singapurský číňan, kdo řídí typ, tu Teslu v, v Šanghaji. Tam je přijde taky zajímavý to, že ten počet typů, nebo vlastně kolik těch aut vyrábí Tesla a kolik vyrábí BYD. Jako těch Tesla myslím, že na nějakých třech, čtyřech, pokud no, budeme počítat má přes 10, no ale... A už si dělá děset, svou prémiovku, jako, no? ja, prostě, jako, to je, no, už máš úspory z rozsahu, když děláš 3 miliony elektromobilů a seš ještě baterkář a, a jako děláš pokročilej výzkum, tak jako, ta proliferace těch, těch modelů, Navíc oni jsou jako opravdu neuvěřitelně rychle přicházet s přinejmenším velmi výraznýma faceliftama vevnitř a, hmm. a exteriér toho auta se, se rychle změní, zatímco u nás Škodovka je vzorem pro Volkswagen, ale ten cyklus inovační je 36 měsíců, za kolik se to dovede udělat, a pak příprava výroby, etc. No, a v Číně to dovedou dělat mnohem rychleji. Takže něco i v organizaci výroby, oni prostě dokázali dokonale využít to, co bylo k využití, a pak přeskočit. Poslední věc, kterou chci probrat cena. Máme se obávat Číňanů na evropském trhu z hlediska ceny? Protože oni tady jako ještě na ze 100% jako nepůsobí. BYD no, staví jako fabriku už... v Maďarsku, zastoupení Polsko, Česko, Slovensko, ještě jsem viděl, že není. Ale nebo zeptám se jinak, můžou se evropský automobilky ještě nějakým způsobem ubránit? Ale jako, jako to víš, jako teď se vystrašili. A strach je buď ochromující, anebo mobilizující. A já myslím, že je mobilizující. Hele, lidi, který, ten, jako ne, že já mám rád auta, a ty máš rád auta, ale lidi, který autom rozumějí, rozumějí, rozuměj, jo, ne, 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 ne láska, ale znalost, jo, prostě. Tak, ty, li, ty lidi říkají, že prostě ta ta generace těch současných elektromobilů jako německých jako není, není to. Ale že uh, oni se poučili ze svých chyb a když za to vezmou, tak jako Němci dovedou dělat prvotřídně prémiový auto a budou schopni dělat prvotřídně i elektromobil, ale bude drahý. Jo? A pak záleží na tom, jestli dokážeš přeníst tu eh, lojalitu hmm. vůči značce, která je obrovská u aut se spalovacími motvory, hmm. v, v, i v Číňani mají velkou lojalitu vůči Mercedesu, nebo tak nebudeme jmenovat, jo, ale prostě všichni víme, jaký jsou německé prémiovky, eh, tak eh, jestli to budou schopní přenýsit na své elektromobily, až ty elektromobily budou po technické stránce jako zcela, eh, zcela rovnocený a oni jako už dneska nejsou špatný, jo, prostě akorát, ne, to když to prodáváš o třetinu dráž. Jo, prostě strašně zajímavý bude dívat se, jako jestli koncern hmm. uh, nakonec přijde s něčím, co je plně kompetitivní a myslím, že oni e, e, jako slezli z hrušky dolů na tom čínském trhu, že si koupili ně Musíš Musíš prostě vyrobit diskontní a, auto. No, musíš to udělat diskontní, diskontní a si to dělat reverzně, hmm. jo, že oni opisovali e, od nich a teď budeme muset opisovat, e, jako musí to být naopak trochu. Jo, prostě. Teď musíme opisovat my od Číňanů. Aha. To je super závěr. No. No, jak se to... Měřku, <laughs> díky za rozhovor. Lepší jednou dobře obsat, než stokrát blbě vymyslet. Souhlasím, děkuji ti.